A to znáte ten vtip, jak sedí ten chlap u té kašny a tak má ruku v té vodě a tam jsou ty zlatý rybky. Ve dvou řadu dělají různý obrazce a jde kolem policajt a říká, co to s těma rybkama děláte? A chlap říká, no, to je úplně jednoduché. Zkouším, jak vyšší inteligence ovlivňuje tu nižší inteligenci. Aha, tak ten policajt, tak to zkusím taky. Šoupne ruku do té vody a za chvilku dělá takový...